Ve čtvrtém kole druhé La Ligy se prachatické Bčko postavilo proti pivním hvězdám z Pluhova Žďáru. Ty nepřijeli prodat svou kůži lacino a byl k vidění opravdu krásný a vyrovnaný hokejbal. Tady Bělov držel pásmo a nazve a nakonec toho nebylo nic. A tady uvidíme krásnou práci Davida Čmere alias Čmouda alias Xixa v práci dozadu, kdy se drží svého hráče jak klíště a pořád se k němu vrací. Tady už chtěl vyběhnout, ale zase se vrátil na své místo, ano. Tak tady David opravdu zaběhal, to je dobře. Tady je velká šance, ale Matouš Turek, mladík v naší brance, drží. Bohužel skóre však přece jenom otevřeli hosté, když při přesilové hře ve třetí minutě si rychle vyměnili míček a Tomáš Málek nakonec se štěstím nějak překonal našeho brankáře, kterému míček propadl za jeho záda. Janik Perol, pozor, obrovská šance a Kanada vede 1-0. Tý Tomáš otevírá skóre dnešního finále. V osmé minutě se pak pivní hvězdy pokusili založit nový útok, ale jejich rozehrávku vystřelil David Trojan, vpadl do útočného pásma jak pověstná ruská raketa a připravil míček pro Víta Matouška, který propálil brankáře hostí. Po zápase však sám rozhodu přiznal, že to byla spíš zásluha na hra. Tak bitku, mal jsem tam velmi dobrých dvoch pomocníků, Ondreja Šmacha a Milana Kytnara, kteří to všechno vyřešili za mě a já už jsem len potom, dá se povedat, stal spod těch hráčů, co tam byli. Turek má problémy, další. V desáté minutě bylo naší střídačce opět veselý. Podívejte se, jak Jirka si teda krásnou zadovku našeho Pavla Valentu. Ten vypál a u tyčky si odražený míček našel Tomáš Schmidt. Poté se nám několikrát nepodařilo projít střední pásmo, na což Vítě Matoušek reagoval tím, že už házel hokejku do žita. Nicméně poté se to snad pokusilo alespoň Davidu Trojanovi, který opět vystřelil rozehru, padnul tam jak tank. Ale bohužel Omíček přišel a z rychlého protiútoku, podívejte se sami, Petr Paščenko, legenda pevných hvězd, srovnal na 2-2. Byla to opravdu krásná, opět rychlá akce a neskutečná střela. V závěru první části hry pak museli být ve středu oba golmani. Náš Matouš Turek tentokrát zachránil před poloodkrytou bránou a hra se opět rychle přidala na druhou stranu. Tomáš Schmidt jak stíhačka pronikl do točního pásma, ale také golman hostí se vyznamenal. Z kraje prostřední 15-minutovky jsme se vrhli do útoku, ale bohužel ani jedna z našich šancí neskončila v brance. Zásluhu na to měl především brankář prvních věc Lukáš Maršík, který tentokrát držel své mužstvo opravdu nad vodou a několika přesnými zákroky držel nerozhodný stav 2-2. Až jsme z toho měli hlavy dole, jako tady Zdeněk Bednář. Opět Valenta tam byl opět inaktivní, znovu nahazuje, ale vypadá to, že z toho nic nebude. Když tady pozor, David Trojan udržel pásmo, nahrává Valenta, jej, dugel, a je to 3-2 pro nás. Patera, Martin Procházka, gol! To je pol Karia, tady se marně stěhá Karia, výborně, Romane! 21. minuta hry, Bednář střílí, ale nic z toho není, Trojan za brankou, Bednář! Co vymyslí? Opět Trojan. Bednář si zbývá před brankou. Přesná náhra. Je to 4-2. Vedeme. Zdeněk Bednář. Takový trošku florbalový nájezd v poslední fázi. Jaroslav Bednář. Znovu Valenta. Podívejte se, je u míčku. Bude pálit. Nahazuje spíše, ale Marší tentokrát přikryl míček pod svými chráníči. Ještě tam trošku šarvátka, ale nic z toho není. Pozor, tady šance na druhé straně. Rychlý protiútok, střela a Matouš Turek se po ní natáhl, jak je široký, tak dlouhý. Pozor, další rána a Turek ji ukryl ve své náruči, teď nás opravdu drží, jsou to neskutečné momenty. Pozor, další nájezd, velká šance, ale Turek opět zasuje, to je opravdu ve finále. 1996 ve Vídni, kdo to viděl, já třeba ne, tak jistě zazpomíná. Mraz, Pumelice, ale letí vysoko nad.
Co ty tady? Valenta zakládá další útok. Nic z toho. Sitter. Rychlý protiútok. Opět šance, ale Turek se opět překonává. Teď nás opravdu drží nad vodou. A ne pod ní. Bilov. Šmídmajer. Ano, Ksiksa dnes hraje velký zápas. David Trojan, ano, krásné přiťuknutí. Je tam ještě Bednář, ale nic z toho. Pozor! Teď Ondřej odchází mráze. Přesná rána a bohužel, bohužel je to 4-3. Naštěstí pro nás stále, ale je to drama. Ale sami se můžete podívat, přesná, to byla rána. S tím těžkou mohl Matouš Turek jen těžko něco dělat. Tady opět velké šance, na konci druhé třetiny ještě, ale nic z toho bohužel není. Je tu třetí třetina a v útoku je znova C-čkarská Blue Line v čele s Valentou, Tomášem Šmitem a doplňuje tam ještě třetí bílý, ale toho nevím, kdo to je. Ale nic z toho není. Tady opět Matouše, krásné přenesení hry. Na druhou stranu tam je Bednář, zkouší to Trojan, ale Maršík se natáhl a Míček přikryl. Znovu Trojan. Bednář nahazuje, ale Maršík kryje. Opravdu krásné momenty, napínavý západ. Matoušek před brankou. Centruje přední. Kdo tam je? Bednář! A Maršík skvěle zasahuje. Opravdu nádherný zápas, kdo sem přišel. Vidíte, že diváci jsou v okozech. Ano, Valenta už zvedá hlavu nad hlavu, teda ruce nad hlavu, teda hlavu nad ruce. Sklání se, protože opravdu čekal, že to opět dá. Tady velká šance, pozor! A Turek skvěle zasahuje. Unbelievable.